Čau, Štěpa. Dám, Michala. Jak s tím mobilem? No, za to poznámku měla víš, no. Já naštěstí mobil mám, takže v pohodě. Ne, jak nevím, vzpomínáš? Jo. Tak, dobrý den. Michale, schovej ten mobil, jo? Jo, jo. Michale, schovej ten mobil, nebo ti ho učitel vezme. Tak co, jak se vám kreslí? No, Michale, vidím, že ses nepoučil, takže mi dej ten mobil. Michale, co tam děláš? Michale, tak ale toto už fakt snad není možné s tím mobilem. Dej mi to a vrátím ho až tvojim rodičům. Tak, tak jdem ven. Já nemám mobil. Já taky ne, já jsem ho nechal doma. To je jedno, tak jdem. Tak, kam jdete? My se jdeme jenom tam projít nahoru. Michale, co ti je? Kotník nebolí, no. To nejde, ty se nohou držíš na nohách. Hej, já zaběhnu pro kluky, počkej tady, jo? Jo. Hej, co se stalo? Já mám něco s kotníkem. No a naštěstí se mi nic nestalo. Nemuseli jsme na pohotovost. První to chladili, pak to obvázali. No jo, já si od té doby beru mobil vždycky, protože kdyby se mi něco stalo, tak nemohl bych se dostat domů, tak si zavolám pomoc. Mohl se vždycky hodit. Thank you.